seš? Co já? No, přeci do game page, ne? Myslel jsem si to. Víš co? Když budeš chtít, přičaruju ti taky takový čumáček. Co tohle to má znamenat? Aha! Možná se mi naše prostředí snaží napovědět, že se bude recenzovat další díl hry Rain Man. Než se k němu dostaneme, mrkneme se na jedno zajímavé akční RPG, na tvorbu hry Poselství Trůnu 2, ale ze všeho nejdřív přivítáme hosty. Mezi námi už nějakou dobu sedí a hrají tři členové kapely Divoký Bill. Ahoj. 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 Co jste si k nám přinesli za hru? Přitali jsme si hru, kterou asi známe nejdůvěrnějc. Voják štěstí. Jsme se bavili o tom, jak je to anglicky soldier of fortune. Tak. A myslím, že fortune, ale fortune. To je jedno. Jasně. Proč zrovna tohle tu hru? No, hráli jsme ji. Totiž, když jsme točili desku naší, tu druhou, Svatou pravdu, tak jsme, když jsme se nudili zrovna natáčel třeba Vašek, tak já jsem mastil a zase znovu pančil. To znamená, že jste to celý měsíc hráli přímo jako ve studiu? No jasně. Přesně tak, měsíc byl ve studiu počítač a celá kapela soutěžila, kdo se dostane dál v této hře. Takhle obecně, co hrajete, když to není zrovna Soldier of Fortune? Já nic. Vůbec nehraješ na počítači? Nemám počítač. No. Většinou tyhle ty všechny střílečky jsem si prošel, jo, Duke, Duma, nebo jak se to všechno jmenovalo, tak takovýhle střílečky a pak ne třeba počítačové hry, ale třeba nějakou tu Segu nebo Game Boy nebo tyhle ty záležitosti. Ale protože teda počítač nemám, tak většinou hraju to, co Prochajda přinese, tak to se naučím, no, protože on jako je přes ty počítače u nás asi s nima nejdál v kapele. Občas se lze setkat s názorem, že hry jsou zbytečně brutální a že vychovávají děti špatným směrem a tak. Dokonce se objevil článek, který nazval lidi kolem počítačových her kulturou kriplů. Co vy na takovýhle názor? No, já si myslím, že právě to na těch hrách je dobrý, nejradši to je jako hraju, aby řekl pravdu, když je úplná tma, hodně nahlas zvuk a přesně ten pocit strachu mě tam a to, že je to drastický, se mi tam líbí a myslím si, že jako každý rozumný člověk musí oddělit to, že je to hra, že prostě realita je jiná, takže Já mi se právě na tom, že je to až přehraně agresivní, se mi to líbí, ale samozřejmě chápu, že je to jenom hra. Nemáte pocit, že těch skřetů a kostlivců je v poslední době kolem nás nějak mnoho? A to se ještě nedostalo ke slovu úplně nové akční RPG. Království F bylo až donedávna nejbezpečnějším ze států na okraji bývalé říše hvězd. Temná kletba se však začíná naplňovat, a tak nezbývá, než popadnout vidle a vydat se jako už tolikrát předtím vstříc dobrodružství. Zpočátku zde budete ovládat jedinou postavu, jejíž řízení je, ač je to k nevíře, ještě jednodušší než u Diabla. Později však potkáte další dobrodruhy, kteří spolu s vámi utvoří až 10člennou družinu. Tady pak dostává hra lehce strategický charakter. Postavy lze ovládat jak skupinově, tak individuálně. Dobrodruzi také mají implementovanou vlastní inteligenci, kterou můžete pomocí jednoduchých nastavení modelovat. Protože zde zcela vymizel systém povolání, každá z postav se může vyvinout libovolným směrem. Záleží jenom na tom, čím se budete během svého putování zabývat. Postava oplývá celkem 4 schopnostmi. Bojem na blízko, bojem na dálku, bojovou magií a přírodní magií. Hra se momentálně nachází ve velmi pozdním stádiu vývoje a tak se na ní už brzy budeme moci podívat. Už jsme v našem pořadu navštívili velká studia, ve kterých vznikají počítačové hry. Byli jsme i ve studiích malých. Co teď? Teď si ukážeme, že to jde i bez studia. Vy jako tým děláte na počítačové hře, ale děláte na ní takovým netradičním způsobem. Můžeš ho nějak popsat? No tak my hlavně spolupracujeme přes internet. My jsme se vlastně přes internet seznámili. Pracujeme samozřejmě doma, je dobrý jednou tak do měsíce se sejít, většinou někde v hospodě nebo kde to jde. A vysvětlit si, co očekáváme, co já jsem schopný naprogramovat, co je grafik schopný namalovat a dá to tak nějak dohromady. Děláme strategii z fantasy prostředí, kde by tak nějak hráč měl vstoupit do nějaké role krále,
a ovládat nějaké svoje města, hrdiny, vojáky. Proti je tam dost složitá zápletka, je to skoro normální. Jak se to jmenuje? No, je to Poselství Trumu 2, teda pod název je Vyhnanec. Já jsem programátor mzdového účetnictví normálně, no a tak nějak jsem to vlastně začal. Začal jsem první díl teda tvořit, ale chyběl mi grafik na to. Nejsem schopný prostě vytvořit nějakou schopnou grafiku. No a pak teprve přes internet jsem se seznámil teda s grafikem. Já tam dělám grafika právě už od jedničky, teda ke konci jedničky. Ty dvojku dělám se Sikem vlastně od začátku. Zároveň teda pracuji jako vedoucí fotolabu. Já jsem programátor, vlastně programátor. A studiu gymnázium, takže mám docela dost volného času. Tak věnuju se tomu odpoledne, když přijdu ze školy, prakticky, když je čas. Přišel jsem, dá se říct, z vojny a chtěl jsem něco dělat. Nejenom práci, kterou dělám teď, to je projektant Elektro, takže vlastně jsem kontaktoval tady Sika a přišel jsem k tomu, vlastně dělám tam teď grafik. Já to věděla, že když budete hledat hodně dlouho, najdete něco milého, hezkého a dokonale neagresivního. Je to Rayman, že? No, asi takhle. Je i není. Rayman M je sice 3D arkáda určená především dětem, takže tam neteče krev ani nic podobného, ale upřímně řečeno, stresovat spoluhráče tím, že ho každou chvíli zmrazíš jenom proto, aby si získala nějaké světýlko, tak to mi taky nepřijde zrovna moc výchovné. Ono tajemné M za Raymanovým jménem znamená pochopitelně multiplayer. Kromě toho, že Rayman na rozdíl od předchozích dílů vyměnil 2D grafiku za 3D kabát, orientuje se hra spíše než na osamocené bloudění herním světem na porovnávání s dalšími hráči. Tito hráči ale nemusí být nutně živí protivníci. Na souboj můžete vyzvat další, neméně komicky vyhlížející počítačem řízené postavy. Hitchmana, Globoxe, Razor Bearda a další. Po výběru jedné z těchto postav začíná liga. V průběhu hry je k dispozici celkem 12 závodních tratí a 12 bojových arén. Náplní závodních částí je, co jiného, než zaběhnout co nejlepší čas. Trasy jsou prošpikovány nejrůznějšími terénními prvky, úseky s tekoucí vodou, akcelerátory běhu, elektrickými ploty a dalšími věcmi, které vás mohou buď to zdržet, nebo váš závod urychlit. Na druhou stranu, v bojových arenách je vaším úkolem pozbírat co nejvíce světýlek a to dříve, než to udělá váš protivník. Jakkoliv může hra někomu připadat infantilní, je velmi hravá a pro ty nejmenší může být skvělou hračkou v deštivých letních odpoledních. Chcete-li získat některou z následujících cen, tedy originální počítačovou hru, hru na Game Boye nebo konzoli Sony PlayStation s DualShockem, pak stačí, když odpovíte na jednoduchou otázku. Rayman je typem hry, kterým se říká arkády. Která z následujících her je také arkáda? Může to být za A. Phantasmagoria, za B. Mortal Kombat, nebo za C. Jazz Jack Rabbit? Své odpovědi nám zasílejte na adresu Česká televize, Kavčí hory, Praha 44070 a nezapomeňte napsat heslo Game Page. Tak, to je pro dnešek všechno. Já se s vámi loučím, moji milí pařánci. A vy se mnou už konečně něco udělejte. Halo? Halo? Je tady někdo? Udělejte se mnou něco.